Hej, kamera už jede. Jo, takže dobrý den, dámy a pánové, vítáme vás v mistrovství světa ve skoku na pidiskoku. Možná je to ve skoku na lyžích, ale my tady máme jediný pidiskok, takže se máte na co těšit. Můžu se vás na něco zeptat? Ano, Koho pasujete jako favorita? pasuju jako favorita jednoho známého občana z našich pidiskoků, Jana Štěpánka, který se právě opíjí. Ano, máme pro vás s ním připraven rozhovor. Tak pane Štěpánku, jak si myslíte, že skočíte daleko? Hezky řečeno. Děkujeme za rozhovor. Ano, dámy a pánové, podle našich předběžných informací by měl na startu být náš velký favorit, Jan Štěpánek, který mu nefouká skoro vůbec žádný vítr. Má skvěle připravené lyže od svého servismana Jakuba Doležela. A uvidíme, jak si poradí se skokem. Dámy a pánové, Jan Štěpánek! Nejspíš Jan Štěpánek už vystřízlivěl, rozejbe se, ano, Kamakarína rozjezd, celých 99 km v hodině, 150, jump a letí a je to nový světový rekord, nový světový rekord i s dobrým dopadem. Ano, tady máme velmistra Jana Štěpánka, který skočil nový světový rekord, co na to říkáte? Au. Čau. Volilo to, ten váš strašlivý dopad? A jaký z toho máte velký pocit? Teď? A skočíte pro diváky Tučňáka? Jo. Tak se můžete... A máme tu pro vás novou informaci. Jste nový mistr světa, jak jste spokojen? Což? Dobře spokojen. Děkujeme, naschle. A to je prozatím vše. Ještě uvidíte, jak Jan Štěpánek skočí Tučňáka pro celý svět.